Tak hezké ráno, dámy a pánové, dnes je úterý 12. září od mikrofonu vás za společnost XTV zdraví Jaroslav Brichta. Tak začátek týdne na trzích, která zdá se relativně v klidu v Americe, v podstatě na spíše nižších objemech. Jsme se včera obchodovali, no jsme včera obchodovali, s tím, že Nasdaq, S&P, Dow Jones v podstatě rostly do 1 desetinky procenta, takže tady v podstatě naprosto minimální změny. V Evropě byly ty změny trošku větší, tady jsme šli do červených čísel v podstatě na všech těch hlavních indexech, ale ve většině případů to bylo lehce nad procenta nebo do procenta, takže docela klidný start do toho nového týdne. Na bondech včera relativně Klídek, ty výnosy v Americe se drží na 4,3%, v Evropě jsme lehce rostli o nějaké 3, 4, 5, destinek, 5, 5 bodů. Takže tady ta situace se taky až tak moc nemění. A pokud se podíváme na futures, respektive na, na, ten, jedno, na ten vývoj těch jednotlivých indexů nebo sektorů v rámci indexu SP 500, tak. Tady také žádnou úplně velké změny nebyly, žádný ze sektorů nerostlo více než procento a jediný sektor, který ztrácel více než procento, byly consumer discretionary. Pohled potom ještě na ty jednotlivé akcie. A tady máme pár zajímavých změn nebo jmen. Třeba taková moderná se včera propadala o O 9%, tam to nějak souviselo s tím, s projekcí Pfizerů ohledně těch booster vakcín, které budou potřeba během této sezóny, tuším. Tesla včera klesala o 3,32%. Akcie Tesly klesaly po té, co analytici Goldmanu snížili výhled pro EPSKO na letošní a příští rok, takže to je trošku dostalo dolů. Potom, když se podívám na ty další věci, Visa plus 1,4, Apple plus 1,6. Jinak se to tady tak nějak asi drželo. Největší zisky včera měla společnost Tyler Technologies, ty rostly o 4%, uh, Rollins o 3%, největší ztráty potom uh, tam byla ta moderná, pak dlouho nic a pak uh, nějaké další společnosti, které stály 4, 4%. Takže Rád mě klidek všem na trhu. Jinak od včerejška máme ve SP 500 nové dva členy. Uh, jsou jimi společnosti Airbnb a Blackstone, které byly zařazeny do indexu. Uh, tam nahradí společnosti Lincoln National a Newell uh, Brands, takže uh, teda ty dvě uh, známé populární společnosti Airbnb a Blackstone jsou teď teda v indexu. Uh, no a potom uh, tam bylo pár takových zajímavých uh, témat. Uh, já mám tady docela dost věcí, tak to tak, pojďme v rychlosti projet. Včera nám klesaly třeba akcie Arm Holdings. Ty se už dostaly zpátky, dokonce zpět na tu cenu. Vlastně, kde zahájili to IPO, pak se ta trošku zvedly na těch 58 dolarů, uzavřeli. Každopádně ten, ten prudký růst je v podstatě vymazán. Vidíme, co bude v těch dalších dalších dnech Bernstein pri zahájil coverage akcie ARM a dali jim hnedka underperform rating. Prý jsou eh, pro ně největším rizikem Risk 5 eh, konkurence a situace v Číně. Eh, takže, eh, jo, ta na také není úplně nejlevnější nebo nejnižší, takže eh, to se možná taky trošku pro, projevuje. Potom docela. Eh, Velké téma byla situace na Societe Generál, která zamířila docela dolů. Včera se propadaly akcie Societe Generál o nějakých 12%, možná jste zachytili. Banka totiž oznámila nový strategický plán, se kterým přišel její nový CEO Slavomír Krupa, který je ve funkci asi tak čtyři měsíce. Dlouho se čekal na to, s čím přijde, no a včera s tím přišel, s tím strategickým plánem. Ten, teda rovnou katnul targety pro tržby a zisk a zhoršil výhled pro payout ratio, které má být mezi 40, a 50, 40 až 50 procenty. Banka chce více peněz podržet pro sebe kvůli navýšení kapitálu. Jinak ta CEO nově počítá s růstem tržeb mezi 0 a 2 procenty. Return on Tangible Equity pak vidí na úrovni 9 až 10%, což taky není žádná sláva i ve srovnání s těmi ostatními evropskými bankami. Řada analytiků ten nový plán hodnotila ty targety, hodnotila jako velké zklamání a akcie to náležitě reflektovala. Samozřejmě otázkou je, jestli nový CEO neslibuje záměrně málo, aby potom mohlo překonat, ale tady proto zjevně včera neměli úplně moc pochopení, takže ta akcie je to docela schytala. Jo, jinak plíce ještě taky snižovat náklady o nějakou 1,7 miliardy dolarů, teda euro, zlepšit efektivitu pro nějaké části biznesu, tak uvidíme, jak se mu to bude dařit. Ale je faktem, že momentálně Societe Generál je, myslím, že nejlevnější ze těch velkých bank, co se týče co se týče multiplu uh, Pricebook, oni mají nějakých teďka, je právě dokonce 0,27 Pricebook, uh, což je jo, méně než všechny ty ostatní banky, ty BMP, Paribas, Deutsche, Commerzbank, uh, jo, v Česku, já nevím, moneta je kolik nebo Komerčka v Česku, myslím, že dokonce nad, nad jedničkou Pricebook. Uh, a tak to je v Česku, řekněme to, já se bavím o těch velkých bankách, ale ty velké banky jsou. Uh, jsou, jsou, na tom výrazně lépe než, než Societe General, takže um, těžko říct, jestli, uh, jestli ta reakce um, není už trošku přehnaná, jo, zase, jako pokud tam přijde někdo, kdo uh, to posadí do nějaké reality a, a začne nějak trošku na to maka, tak jako se dokážu představit, že by se situace tam mohla začít zlepšovat, ale, ale nevím, já zase úplně banku neznám. societa úplně tu banku neznám, takže um, a moc evropským bankám upřímně nevěřím, takže uh, to je takový typ bank, které podle mě můžou vybouchnout za dne na den, když přijde nějaký průšvih. Takže uvidíme, no, opravdu je nějakých 19 miliard, uh, nějakých 4, 3,4, 4,3 po tom příštím roce, takže uh, úplně drahé to není, ale těžko říct, no. Takže tohle bylo docela, docela zajímavé. Um, Uh, potom uh, uh, tady je docela oblíbený uh, ZIM, Integrated Shipping, včera rostl o nějakých 5 nebo 6 tam uh, JP Morgan, jsou na ně hodně, jsou na ně teda bullish, ne hodně bullish, ale jsou na ně bullish. Um, a Uvedli to tak jako v reportu, tam uvedli, že se během dvou let transformovali z lídra v ziskovosti do pozice firmy se skoro nejhoršími maržemi, prý se ale má jednat jen o dočasnou záležitost a měli by být v budoucnu více konkurence schopní, takže ti dokázali včera trošku růst a potom samozřejmě velké téma je také ten pokračující růst cen ropy, která když se podíváme, tak už se včera dostal na 91,3 dolarů za barel a včera jsem se tak jako díval na ty aerolinky, tak pro zajímavost, dal jsem se tady do grafu, tady máme nahoře 4 americké aerolinky eh, Southwest, Delta, American a United. A tady máme dole potom evropské aerolinky, tam je Lufthansa, Ryanair, eh, tam je to Air France a International Consolidated Airlines, nevím jak se to jmenuje, Group. Eh, tam patří British Airways, myslím, že ještě něco dalšího. A je to, je to srovnané za poslední rok, ta výkonnost, a vidíte, že třeba jsou tam ty rádolínky, které jsou stále v plusu, nějakých 18%, v Americe na tom nelíbí ta Delta Airlines, nejhůř naopak uh, Southwest, který jsou minus 20% téměř za poslední rok. A v Evropě teda nejhůř na tom Air France za ten poslední rok, tam je to minus nějakých 12%, a ten zbytek je docela v plusu nějakých 29, 34, 39%. Takže za ten poslední rok docela OK výkonnost, ale Teď teda v těch posledních, posledních měsících ty aerolinky začínají zase ztrácet a, a ten ty vysoké ceny ropy pravděpodobně v teď jim taky asi úplně moc pomáhat nebudou, takže uvidíme, kam budou směřovat do těch nadcházících dnů a týdnů. No a potom, tady mám, nevím, jestli sledujete, teďka tu situaci kolem Unity Software, velmi zajímavá záležitost se tam momentálně odehrává, Um, Unity totiž změnila začátkem uh, minulého týdne uh, poplatkovou politiku pro developery. A byla to teda totální mes, podstatě jako PR katastrofa. Uh, co jsem tak pochopil, tak od uh, začátku příštího roku pro Unity představila tzv. Runtime Fee, což má být uh, poplatek 20 centů za každou instalaci hry. Uh, Prosím vás, a ne prodej hry, ale instalaci hry, tyhle 20 centů budou účtovat teda developerům, což pochopitelně otevírá strašně moc jako problematických situací. Pokud si třeba já koupím hru, nainstaluju si, pak si ji smažu a pak si zase nainstaluju, tak jistě ten developer bude platit Unity dvakrát, jo. Někdo navíc, moc, někdo navíc prý moc neví, jak to vlastně, ty instalace budou trakovány Unity to nevysvětlo, prý jim mají věřit developeři, že to mají nějaké své metody. A, a, tak se to může týkat třeba i práckých verzí. platit prý mají developeři i za instalace Early Access, beta nebo demo verzí. No. Ale úplně největší pecka ze všeho je, že se to má týkat všech her, které budou v roce 2024 frčet na Unity Engineu. Takže i her, které jsou třeba 10 let staré, No, což, což je potenciálně i možná jako nezákonná záležitost. No prostě se kolem toho spustil strašný backlash developerů. Eh, Ti vyhrožovali, že se Unity, že Unity končí. Eh, Unity kanceláře v San Francisku dokonce musely být evakuovány nebo zavřeny kvůli výhruškám, že to tam někdo přijde vystřílet. Eh, takže solidní chaos eh, se kolem toho spustil. No a výsledkem je, že Unity eh, se teďka včera vlastně eh, omluvili v tomhletom tweetu, že prý udělají v té cenové politice změny, každopádně řada developerů tvrdí, že důvěra v ně byla jako výrazně otřesena, už jim nevěří. Na netu se množí blogy jo, developerů s názvem Rest in Peace Unity, jo, The Death of Unity, nebo Unity Can Get Fucked. <laughs> Takže a taky kolem toho Tuna mýmu, jsem si tady pro vás pár připravil, tak pro zajímavost, pro zasmání, tak co se mi líbilo, jo, tak to je taková ta parafráze na ty černochy, jak jdou bílou rakví, tady to je. teda tady to je rakev s názvem Unity. Dělaná v engine of Unity. Potom to bylo taky vtipné. To je nějaký developer, to je nějaký blogger, který se tu vyjadřoval. A pak tohle je taky fajn. Um, jo, jak, jak porazit... Unreal, uh, uh, co by se, se, se staly jejich CEO, jo, centrále Unity, takže. <laughs> takže, uh, samozřejmě já si profitovat z toho budou ty ostatní konkurence, Unreal a tak dále a říkám, ten, ten, ten damage už byl napáchán, uh, protože Unity uh, řekli, že to teda nějak jako změní, tak pořád neví nikdo jak a jak, jak bude to vypadat ten tady poplatková politika, řekli, že to změní, než to zruší. Um, takže tohle se úplně nepovedlo a a když se podíváme na ty akcie Unity, tak uh, schválně, když to třeba posledních ne, 20 sáncí, uh, tak oni to představili asi tady někdy. No a ta akcie se od té doby propadla. Kolik to bude, předpokládám tady. Tady asi nějakých 14%. Takže. Není to zase až tak hrozné, co se týče té evaluace, ale teda ten backlash developerů vypadá dost hrozně. A je to i takový, řekl bych, nějaký red flag v rámci té firmy, protože no, na tom, na tom tweetu jsou nějaké věci, uh, vlastně, uh, zaměstnanci Unity uh, se postavili za ty developery, říkali, že se to snažili jako bojovat, že, se, že tak dali výpověď někteří, a že se snažili prostě tohleto managementu rozmluvit, rozml rozml že, že, že proto dělali všechno, ale že a že upozorňovali na to, že přesně tato reakce přijde a samozřejmě management si to protlačil, takže to je takový zvláštní a jo, um, něco to asi říká té společnosti. No, takže zimová záležitost a uh, Unity. Uh, potom, uh, co mě včera zaujalo, byl ještě taky uh, rozhovor uh, rozhovor uh, šéfa uh, Mercedes-Benz uh, Ola Kaleniuse uh, v Bloomberg TV, kde teda se prý vyslovil ve prospěch otevřeného a volného trhu ve kterém budou automobilky společně soupeřit, uh, šel tak proti v podstatě snaze Evropské komise, které jsme se bavili v minulém týdnu, která chce začít vyšetřovat čínské automobilky za vládní pobídky, které prý narušují konkurenci. Uh, Mercedes se teda zdá se proti tady tomuhle kroku, což je pochopitelné, protože Mercedes generuje v Číně skoro 30% tržeb a je to, je to jeho druhý největší trh hned po Evropě, kde má 32% tržeb, takže ne o moc více. Navíc čínský podíl na celkových tržbách soustavně narůstá a Čína bude pravděpodobně brzy, nebo jestli už možná, možná už je, největším segmentem Mercedesu Benz. A jo, pokud by začaly v Evropě vyšetřovat čínské automobily, tak určitě by začaly v Číně vyšetřovat také evropské automobilky. Takže um, uh, jo, um, asi je tady, možná ani ty evropské automobilky to nechtějí, i když jak které, možná některým by to vyhovovalo těžko říct, ale jsou určitě některé, kterým, které si raději soutěžit na, na tom volném trhu, protože um, ta konkurence začíná, ta konkurence začíná přitahovat. Takže tohle jsem chtěl taky ještě zmínit a potom ještě jedna zajímavá věc um, a to je tady tohle. dle uh, z BIS, to je banka pro uh, mezinárodní platby, uh, včera varovala uh, před uh, riziky takzvaného basis tradu. Na amerických treasuries a treasury futures. Basis trade je v podstatě arbitráž, ve které vlastně jdou obchodníci short na treasury futures a long na treasury bondech, jo, to, jsou ty, to jsou ty cash bondy, a snaží se vydělat na tenkém spreadu, který se tam občas objevuje. Podle BIS jsou aktuálně short pozice na Treasury Futures na historickém rekordu v objemu 600 miliard dolarů. Všechno je to samozřejmě strašně napákované. A pokud by na trhu nastal nějaký event, který by vedl k větší volatilitě, mohlo by to na těch futures spustit margin cally, které by následně mohly spustit vlnu masivních prodejů na spotovém trhu. Jo? což může přispět k celé řadě nepěkných věcí, protože trh s americkými bondy je samozřejmě strašně důležitý úplně pro všechny. Je to benchmark pro x dalších instrumentů, všech možných swapů, derivátů a tak dále. Takže to by asi nebylo úplně fajn. Tak to jen tak pro informaci, abyste věděli, že kolaps na tomhle obřím trhu, kde se denně protočí 750 miliard dolarů, může přijít prakticky kdykoliv. Samozřejmě Fedby to určitě řešil, okamžitě, okamžitě by zasáhnul jo, a nějaký dlouhodobý dopel by tam asi nebyl, ale jo, ten samotný proces jo, může klidně na ty trhy přivát nějaký pěkný flash crash, uh, někdy v budoucnu, um, to si určitě dokážu představit, takže uh, buďte ve střehu a bacha na base Street. Tak a to je více všechno, co mu včerejšku, co jsem chtěl zmínit, jinak ta pondělní sance to zase až takhle nepřinesla, nebyly tam nějaké úplně důležité makrodata, nějaké další další zprávy. Um, takže jenom tohle to mám, když se podívám na FX, tak včera byl tady taky relativní klídek, euro se moc nehnul z místa a i ty další minové páry v podstatě se držely, o, ta volatilita některých minových páry byla úplně, úplně tragická ty, ty, ten range, který jsme se pohybovali. Takže tady nic moc úplně zajímavého a jak jsem říkal včera, tak hlavně od té středy se začnou dít trošku zajímavější věci, protože máme tam ten FED, máme tam ty další centrální banky, takže tam by to, plus nějaké makro, takže tam by to potenciálně mohlo být docela zajímavé. No, takže na tom Forexu včera se dívám na to, ještě to projíždím, ale nic úplně zásadního a uvidíme, co přinese teda dnešní sánce, která taky nebude nějak super bohatá na makro. Máme tam CPI jako z Kanady, to může být potenciálně docela zajímavé pro kanadský dolar. Máme tam data z amerického trhu s bydlením, nové zájemné stavby, nově udělané stavební povolenky. A to je víceméně všechno. Futures dnes ráno vypadají docela uh, normálně, tady v podstatě žádná velká změna zatím. Tak uvidíme, jak to potom otevře a já myslím, že jsem asi hotov s tím, co jsem vám chtěl říct. Takže od mě to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak, já do první otázka měří k tomu, jak sleduješ denní v USA. Je jasný, že koukáš na čísla 74 Bloomberg, kde se ale vezme to přesvědčení, že opravdu tahle firma je ta, do které chceš investovat. Já mám rád na české burze třeba to, že tu firmu vidím. Vidím její fabriky, zaměstnance, odhadují lépe, makroprostředí v tom USA se zatím stále spolehali nejvíce na význam značky a číslo společnosti. A ještě něco tady. Dokázal bys říct, tak u těch firm přemýšlíš pro Ameriku? E, díky. A pak ještě, pak mě už dlouho hrozně zajímá důvod toho, proč točíš tohle video, o tohle videa. Je to ohromná porce dat a informací, které mám, dáváš na talíř, mě doslova, protože tě koukám, mě dostala, protože tě koukám nejčastěji u oběda. mě je hezký den. Tak proč to čím tohle videa? Co mám dělat? Tak něco bych musel dělat, že jo? Měl bych se musel zabavit a mě tohle docela baví. takže mám takovou takovou disciplínu, která, díky které vstávám už asi 10 let, od 30 na 5. Takže mám jako strašně dobrý režim životní, což si myslím, že je velmi důležitá věc. A a není to asi tak moc práce, ono to vypadá jako, že je to spousta práce, ale ono to fakt není moc práce. A ta příprava mi zabere strašně málo a ono to v podstatě ani není příprava, že já bych to stejně dělal. A natočím to video, hodím to na YouTube a je to hotové. A navíc mám takovou pěknou komunitu, jakou tady, jakou tady mám, jo. A, a, dostávám od vás taky nějaký zajímavý tipy a s vlastně mě to baví, no tak jako <laughs> nic, nic komplikovaného v tom nehledejte. Uh... Navíc se dělám pro XTB. takže díky tomu mám přístup na Bloomberg, což je taky obrovská jako přidaná hodnota pro mě. Uh, to jo, bez Bloombergu vlastně by, byl bez, by byl jak bez ruky, takže to je taky důvod, jo, protože mám Bloomberg díky tomu. A... je to fajn takhle mít tady asi takovou komunitu lidí. Ne moc velkou, ne úplně malou. Ale... Taký příjemný pocit. Takže proto. A co se týče té otázky k té Americe, tak... Uh, uh, to je třeba jeden z důvodů, proč já se víc možná zaměřu na ty větší firmy, kterým jde získat více informací. Jo. Já nemám úplně rád takové ty nějaké, samozřejmě spousta lidí třeba může dobře investovat a vydělávat na nějaký small cupech, ale neříkám, že je úplně, mě jako nezajímají, taky jsou občas nějaké small capy, ale víc mě zajímají nějaké, nějaké větší firmy, o kterých si můžu přečíst i názory ostatních lidí, lidí, kteří v tom oboru třeba pracují nebo v té firmě pracují, a nebo se pohybují v tom segmentu, ve kterém ta firma podniká, a na to si pak udělám nějaký názor. No, takže v podstatě nepotřebuju třeba s tím, s tou firmou nějak jako přímo pracovat nebo s těmi nástrojem, ale dokážu, doufám, udělat názor díky tomu, že třeba vám ty informace od lidí, kteří se v tom segmentu pohybují. No, takže hodně, není to ani o těch jako, jako datech, jako, že bych sledoval nějak si nebo tak, ale je o tom, že vlastně mě zajímá ta firma, a Zajímají mě ty lidi, kteří o tom mají co říct no? a dělám si potom svůj vlastní názor, takže těch dat je naopak strašná spousta, jo? nebo těch informací o takových těch nějakých jako větších firmách nebo o těch firmách, co mám v portfoliu, když zase neplatí to úplně o všech firmách, samozřejmě mám tam nějaké menší jo? a tam se mi zase třeba líbí něco jiného, takže není to úplně jako jo, takhle. Ale třeba když mám, jo, třeba moje druhá největší pozice je Amazon, tak jak o něm je spousta informací, je dohledatelná a uh, o tom je úplně jedno, jestli jste v Česku nebo jestli jste v Americe nebo kdekoliv jinde, protože uh, si myslím, že se dokážu udělat docela dobrý obrázek o tom, jak ta firma funguje. No. A ve finále je taky strašně důležitá ta kultura té ta společnosti, ta, ta osoba těch lidí, nebo ty lidi, kteří tu firmu vedou. A v a, a, uh, no, takových firmách jsou třeba i knížky. No, takže, takže si těch informací získat docela dost, a nejde to jenom o těch jako čistých datech, jo, těch finančních výkazech, ty jsou, ty jsou tak samozřejmě taky důležité, no. ale, ale ty finanční výkazy k tomu mám přístup stejně jako všichni ostatní, takže um, taky tak žádný velký problém. Tak včera jste zmínil, že jste uh, se ChatGPT GPT doptával na frekvence, předpokládám, že to bylo kvůli společnosti Dish. A mohl byste se podělit o další informace, které jste v souvislosti s touto společností zjistil. Uh, nebylo to kvůli Dishi, paradoxně, uh, bylo to kvůli těm telkos. Um, tak zajímá ten, ten, ten telkos biznesi, když bych do toho úplně asi neinvestoval, ale ta dynamika tam je přijde docela, docela, zajímavá. A uh, tak jsem se trošku jako dlouho do, vzdělával, protože jsem ne, jas, nebylo jasných pár věcí a pořád se v tom ztrácím těch frekvencí je to komplikované, jako komplikované téma. Když v podstatě nic se jako úplně zásadně nového nemám. Uh, já je sleduju, co se tam děje, tam je to všechno samozřejmě o těch 5G, open technologií technologii a teďka spustil se ten nový iPhone, to je vlastně první telefon, který podporuje ten jejich, ten jejich tu jejich technologii, ten typ volání, které v té 5G síti jede, takže až teďka vlastně, když byl schopný a teďka poprvé zahájil vlastně nějaké akce, kdy nabízí Kdy, ty tu si začal prodávat, nabízí vlastně iPhony s nějakou velmi dobrou cenu, Plus, jo, samozřejmě, za to, že když přijdete, přijdete k té jejich síti, takže postupně to začínají velmi jako pozvolna uh, prodávat. Plus, tam možná ještě je důležitější než ten ten consumer je ten enterprise segment, který chtějí využít a kterého chtějí prodávat tu to svoji to síť. Takže uh, tam je to všechno o tom, uh, jak se jim bude dařit v těch nadcházících uh, kvartálech. Uh, je to o tom, jak uh, budou schopni to financovat, protože jim chybí samozřejmě peníze a jsou na tenkém ledě s tímhle. A tak je to o tom, jak, jak vlastně uh, nacenit celý ten biznis, uh, vzhledem k tomu, že i kdyby se jim to nepodařilo, tak možná by je klidně někdo mohl koupit, protože ty frekvence, které oni mají, tak jsou jako velmi žádané aktivum a uvidíme, uh, jestli, jestli se třeba, pokud se jim to nepodaří rozjet na sebe, jestli se jim podaří najít nějakého kupce pro celý ten biznis, takže uh, to je pořád jako stejná story, řekl bych. No, ještě, pak je tam taková zajímavá dynamika mezi těmi operátory. No, teďka kupovali nějakou opci, nebo teďka o oni mají nějakou opci na, na frekvence od T-Mobile, uh, ty se s nimi chtějí nějak o to dohadovat ještě. Takže um, je tam spousta věcí, které můžou, můžou hrát roli, plus samozřejmě oni mají nějaké deadliny na to, aby postavili tu síť. Uh, uvidíme, jestli se jim podaří třeba ten deadline prodloužit, to by jim hodně pomohlo od FCC, a uh, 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 je tam spousta věcí, která ten biznis může a, ten, a ten si může uh, do budoucna ovlivnit. Uh, tak. Ahoj, já rád bych se zeptal na společnost American Express, kterou snad není potřeba představovat. Firmě se dlouhodobě daří uh, spojit uh, značku s jistým společenským statusem a tak by se jí nemusela moc dotýkat. Případná recese, mohu poprosit o názor, zda investice dává smysl při tomto ocenění. Díky. Tak American Express. Um, se podívat schválně. Oni mají samozřejmě jako velký uh, credit card business, takže tam nějaký dopad recese by určitě uh, byl vidět. Oni mají nějakých 120 miliard. Na těch, na těch kreditních kartách napučováno. Um, to se ho dotne všech, které, kteří jsou v tomhle tom biznise. A ta valovace udělala co v těch posledních? Trošku to kleslo, nebo no nic úplně zásadního zase zatím. Jako se bude relativně silný. A momentálně valovat se kolik nějakých, nějakých 17 miliard. Um, 7,3 7, 7, 7, miliardy net income a 8 miliard by měly dělat letos i příští rok a když se podíváte na ten multiple tohle je kvalitní biznis, tam je asi všechno v pořádku, stabilní a je to takový unikátní no, jako oni nejsou a jsou jako konkurent Visa a Mastercard, ale oni to mají všechno ten systém nějak prostě pod sebou To jsou trošku něco jiného než Visa a Mastercard navíc samozřejmě mají ten biznis o těch kreditních karet a tak dále, rozdíl od Visa Mastercardu. A ten multiple tady nějaký 16, když se podíváte historicky, je asi řekl bych nějaký jejich standard nebo možná trošku, trošku dražší než historicky. A, ale spíš ne, spíš jsou tam někde, kde tak nějak asi historicky bývají, takže za mě to je oceněné asi normálně. Samozřejmě s tím, že pokud je nějaká desesa a ten konci by začal trošku zpomalovat, tak to asi ještě nějaký, nějaký downside má, ale to je asi na, na, každém, aby si na to udělal nějaký názor. Facebook nějakých 4-4, historicky jsou taky nějak 4 plus minus, takže vypadá, že to je asi oceněné úplně normálně. Tak, ahoj, já kupuji americké akcie u broukera v Česku. Hypoteticky, kdyby šla koruna fuč a my bychom přešli za několik let na euro, tak ten broker to jen konvertuje z CZK do eura a hodnota bude stejná vůči eur USD, ne? Děkuju. A nechápu teďka, co konvertuje. Jakože kupuju americké akcie u broukera CZK tak pokud máte americké akcie, tak ty jsou v dolare, že jo? A pokud máte nějaký zůstatek v korunách, tak ty by asi, já nevím, by to bylo, asi by to bylo konvertované do eur, určitě, když koruny by nebyly, ne, ne ale tohle je tak strašně daleko, prosím vás, že na tom, nad tím možná ještě na ně přemýšlet, protože uh, euro v Česku, um, já bych si skoro tipnul, že, nebude že, že nebudeme mít nikdy euro. <laughs> uh, a, jestli ale někdy, jo, tak to bude ještě jsem si hodně dlouho trvat. Um, tak, dobrý den, chtěl bych veřejně poděkovat panu Štěpánkovi za nápad s firmou iTech. Na základě jeho podnětu jsem si firmu analyzoval a v zásadě, v zásadě mám jen, mám jsem také velmi bullish, jako riziko vidím neúplně, neúplně mimořádný mout, myslím, že úplně LED technologie se laptopy někdo okopíruje a svůj produkt bude do prodeje. OK, a tady ještě vám sám a Mirek Štěpánek odpověděl, takže super. Od toho, to je taky jedna z pěkných věcí tady na tom kanálu, že prostě občas tady, je tady tak, jsou tady lidi, kteří jsou zajímavé typy a, a můžete se tady taky něco dozvědět společně se mnou. A, já mám taky pár zajímavých firm od vás na očlistu, takže to je skvělá věc. Děkujeme taky. A děkuji všem, kteří tady přispíváte, že uh, to to fajn, prostě, že píšete a uh, s tím tu práci. Tak, uh, co volíte na společnost Crocs? Často počuvám, že nemají nějaký mode alebo pricing power, ale včera jsem tu sobol u babky a mala právě Crocsy, co má vedě k názoru, že se jim asi celkom daří. Akcie celkem vyklasala, mohlo by se to v dohledné době otočit. Uh, Mout určitě mají, ta značka je moud v podstatě, každá značka je, je moud a jde o to, jak se ta značka, jak se tu značku daří budovat ten brand. Někdo to umí skvěle, někdo to neumí vůbec jo. a já prostě nejsem schopen to zhodnotit a um, tyhle ty typy společností, které jsou, které budují nějaký brand a pak se jim ho podaří vybudovat, jsou jako fantastické investice, no? často, ale já to nejsem schopný nikdy odhadnout. Já vůbec nevím, jestli tahle ta značka bude za těch 10 let jo, ta, ta úspěšná, a nebo ne. Já to prostě nedokážu nějak vyhodnotit. Vždycky to vidím až ex post, jo, a už je pozdě samozřejmě. Takže a, krok si my jsme tady řešili už párkrát, myslím v minulosti, asi to tak najdete v tom našem spreadsheetu. A je to zajímavý typ společnosti, a ten brand zjevně funguje. A, ale nemám absolutně žádný názor na to, jak, jak to může fungovat do budoucna. Když se podíváte na tu valuci, teď, s vámi, kde jsme. A oni dělají, jsem viděl ještě nějaké další. Já jsem to ukazoval v těch videích, myslím, že jsme se tady o tom bavili, oni nějaké z těch další věci k tomu. Tak dělali, mám si vlastně nějaké akvizice, ještě udělali. A... Teďka mají růst do 12%, letos půjde o 7%. Marže mají super. A dá se, že jim to docela šlape, no tak docela propadlo, ne? Teda se tady dívám na tu valuaci. No z nějakých 140 náš 87. Takže ten multiple teď vypadá tak hrozně. A kolik to je teďka? no nějaký 7, s tím, že je to 10 na tom IBčku, či je docela fajn. Nevím, proč to tak kleslo, jestli tam zatím něco třeba není, ale. ale... Ani to možná není moc drahé, no. Asi bych potřeboval vědět víc o tom managementu a tak, ale možná se na to podívám. Pro náladu. Ale jo, tohle může úplně v pohodě fungovat, ta, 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 věc dlouhodobě. Já se ně mrknu, trošku, víc, až bude na to chuť. Tak, dobrý den, ano, já je skvělá na vyhledávání informací, jen musíte být schopen poznat tam i pravdu, protože pokud odpověď na vaši otázku nezná, tak se často prostě vymýšlí. Jo, jo, tady ty halucinace, jich, to je známá věc, samozřejmě, potřeba s tím trošku pracovat, no ale. No už to časem proto získáte nějaký feel, si myslím. A hledo, moc krát děkujeme za ní komentáře. Rád bych si představil a zeptal na čísla společnosti Karl Zeiss Meditech. Jedná se o globálního poskytovatele lékařské technologie pro diagnostikování a léčení zrakových problémů a lídr na trhu inovativních vizualizačních řešení pro neurologická a ENT chirurgická uplatnění. Wow, tak to byla pěkná věta. <laughs> Uh, jo, tak je to víc. Ještě jejich vysokou předností je výroba umělých nit nit nitroočních čoček, které po operaci slouží bez nutnosti vyměny celý další život. Uh, jedná se o nový nástroj při operacích šedého zákalu, korekcích dioptrických vad a uh, vedchozrakosti. Uh, možnost vrátit pomocí jedné čočky uh, v operované během jednoho zákroku vidění na všechny vzdálenosti a současně korigovat a stigmatismus, který poskytuje více než 30%, nebo více než 30 pacientů. V zajímavosti o společnosti Zeiss. Projekt Google Earth používá čočky Zeiss uh, ve svých teleskopech ke snímání fotografií zemského povrchu. První tři, přistání na měsíci bylo na věky, uh, zaznamenáno v roce 1969. Čočkami Zeiss spolupracuje a dodává optické systémy pro výrobce čipu ASML a spoustu dalšího. Co se týče konkure konkurenčního prostředí, tak největší konkurent je firma Alcon, Johnson Johnson, Vision, uh, Hoya Corporation a další. Společnost se aktuálně nachází na svých ročních minimech a stále klesá. Vzhledem k počtu lidí s poruchou zraku se domnívám, že se jedná o stabilní biznis. E, Škoda jste nenapsal, Martine, proč tak teďka klesají. Každopádně díky za super e, představení společnosti. Um, zní to velice zajímavě a těžko si ale udělat názor na tu, na tu konkurenci a na ten segment jako takový, protože absolutně nemám tušení, uh, jak ta, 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 ta dynamika tady uh, v tom biznise, jak to tady funguje. Ze uh, is... Asi je to pro lidi, kteří uh, se v tom skutečně vyznají, jestli máte nějakého třeba, nebo jestli jste to sám, protože to, že asi máte přehled a jste posoudit ten, ty jejich čočky, tak jste mnohem více kvalifiková než 99% investorů. Každopádně takhle na první pohled, když se pojavují ty čísla, tak ta firma zdá se, teď se podíváme ještě před covidem, jak rostly, roste docela pěkně, před covidem teda která... rostly pomaly, než rostou teď, ale to se čeká růst nějaký 10%, příště do nějakých 8%, takže nějaký jako spíš high single, mid single digit růst, na tým kam to marže mají pěkné, 260, 300 milionů na tom bottom line. Takže řekněme, že jsou nějaký 22 násobek na tom ivičku, což není úplně levné, ale často tyhle ty firmy, které jsou takhle specifické, mají nějaký jako nějaký produkt, tak se hold za tyhle ty vyšší multiply prodávají, takže ten multiple může být v pořádku, pokud opravdu mají um, nějaký jako silný mode, něco, co, co má prostě stejný power a co na tom trhu bude dlouhodobě. Uh, tak ty si pěkně propadá, takže uh, historicky asi ten ten multiple byl větší. Sváně, když se podíváme. A pokud se propadají bez nějakého úplně konkrétního důvodu, on tam vždycky něco, je, vždycky by to chtělo zjistit, co. Ale ten multiple tady byl výrazně vyšší v minulosti, takže možná. No, hlavně v těch letech 2.16, 17, 18 a tak dále teda předtím se prodávali s nějakým multiplem kolem těch 16-17. Takže těch 10 přes 10 roku zpátky už. Um, těžko říct, jo. Uh, takhle, jo. Pro mě to je drahé, protože tomu segmentu nerozumím. A abych kupoval firmu s nějakým takhle vysokým multiplem, tak bych potřeboval mít takovou velkou důvěru v to, že. Uh, ta firma má jako velkou stain power, že má jako slušný mout a že ten růst bude pokračovat. Jo. A to samozřejmě nemám, protože neznám, takže těžko se mi to hodnotí, ale pokud vy tohle důvěru máte, tak samozřejmě to může dávat smysl pro vás. Jo. A mě to bohužel přijde pořád jako relativně dražší, když ten jako historický ten se vrací, začíná vracet nějakým, nebo ten se začíná vracet nějakým historickým úrovním. Jo. Každopádně díky za, za, představení a zajímavé společnosti. Tak a to je všechno z YouTube, takže pojďme ještě na mažemi to dotazy, kde mám dvě věci. Kristýna, dobrý den, Jardo. Chtěla bych vás poprosit, jestli byste se podíval na společnost Novo Nordisk. Jedná se o farmaceutickou společnost zabývající se diabetem. Společnost zaujímá vedoucí postavení také v oblasti péče o hemofilii, léčby, růstových, léčby růstovým hormonem a hormonální substituční terapie momentálně klesla rychle dolů a na to bych se chtěla zeptat, moc informací jsem o tom nenašla, proč e, to tak je a zda si myslíte, že je dobrý čas do toho investovat. Moc děkuji za váš názor. E, tak děkuji, za dotaz, můžeme se na ně podívat, je to teda, teda firma, což není úplně už ale čaje. Podívám e, se na, na to akci, Nebo Nordis s tím propadem. Um. a no, zase tak hrozně to není. Jo. Jakože tady, tady, něco bylo, já vím, teďka v tom září tam byly nějaký reporty, mám pocit, že byly nějaký nějaké problémy, problémy s, nějak s kvalitou kontroly v nějakých těch fabrikách v laboratořích v Americe se napletu. Tak to možná ty zatím, ale jinak ta firma teda, ta výkonnost letos vypadá moc pěkně a i za těch posledních pět let to je v podstatě nepřetržitý růst, takže z tohohle bych asi úplně se nehroutil. Um, takže zdá se, že se jim daří dobře. Já neznám úplně jich to jejich portfolio uh, léků a samozřejmě můžu se podívat, co tam mají, ale vždycky u těch firm je důležité trošku se orientovat v těch lécích a vidět, kdy jim končí ty patenty, protože samozřejmě um, na, těch, na, na, některých lécích vydělávají uh, spoustu peněz a pokud jim nás skončí patent, tak může být problém. A tady zdá se nemají úplně nějaký konkrétní lék, ale mají to rozdělené podle těch složek, jako diabetika, nebo diabetes teda pod nějaké jo, rare diseases a tak dále, tak se můžete podívat procentuálně, ale vypadá to, že ten diabetes mají 92% tržeb, diabetes care mají 73% a obesity care nějaký 19%. Což teda samozřejmě je to hrozné, ale nabízí se jako ideální portfolio v dnešní době, že jo, ta obezita je velký issue a ten diabetes je s tím spojený, takže um, asi se nedivím, proč uh, ta firma tak roste v těch posledních letech. Um, a, ale říkám, o těch těchhlecích, já ne nejsem jako vůbec schopen o tom nějak mluvit hlouběji, takže uh, tohle bude, tady budete asi vidět vy. A um, co se týče té valuace, tak to je v dánských korunách, uh, dejme tam dolar je celá trošku nějaký, to je, to je 370 miliard market cap, to je jedna z největších firm v Evropě. Takže by nějaký 28 miliard, je kam nějakých 9, takže ta valuace teda je docela vysoká, bych řekl. Um, ten multipot tady je nějakých kolik to vychází, 43. 36 na ten letošek, 30 na ten příští rok. Takže ten trh zjevně má jako velmi vysoké mění o tom růstu do budoucna. Vypadá to, že ta firma má růst pěkně i letos, i příští rok, i přes příští rok, nějaký 28, 18, 15 Takže jako velmi pěkně fungující biznis. Bohužel je to všechno zdá se naceněné v té, v v té valuaci. Takže firma vypadá takhle v těch čísel skvěle ale to zaceňuje a ta cena není úplně jako malá. Jo. Což neznamená, že samozřejmě nemusí dát růst, pokud budou schopni generovat takhle pěkné čísla do budoucna, tak třeba ten multiple je v pořádku a třeba jo. To není nějak jako extra drahé, ale teda zase já, já osobně bych do toho nešel, protože zase až tak moc se v tom segmentu nevyznám, abych platil takhle vysoký multiple za nějakou společnost, takže um, Jo? Zdá se, že výborná firma, ale bohužel ta se tomu odpovídá. No. Není to úplně levnější záležitost. No, to je relativně docela dost drahé. Teda, no. Takže děkuji za otázku. a jdeme dál. Ahoj Jardo, můj dotaz byl přeskočen tak druhý pokus. Jasně. Moc děkuji za tvé komentáře. Zajímá mě tvůj pohled, jak vyhodnocuješ, že firma má málo přiměřeně až moc dluhu. Záměr hledám. Nebo záměr hledám rozsah, kdy je dluh ještě OK přiměřený a v zásadě nebrzdí firmu v dalším růstu. Chápu, že to bude specifické firma od firmy a asi závisí taky od aktuálních úrokových sazeb. Stejný nominální dluh musí. Uh, tak bolet i při nízkých sazbách. Aké ukazatele sleduješ, aké poměry ukazatelů sleduješ, Debt Free Cash Flow? Uh, ideálně ukaž popis na příkladech, například VBD, TEVA, uh, výzdluhu, Meta. Uh, je to uh, takže že dluh může být i vyšší, pokud výnos uh, z něho převyšuje zpátku a uh, pak teda negativně nebrzdí firmu v dalším růstu. No, tohle je těžká otázka. Samozřejmě je to, jak píšete, je to firma od firmy a že bych nějak úplně sledoval nějaké ukazatele, to zase úplně ne. Ale třeba, když si vezmete to VBD, tam ten druh uh, není úplně malý, ale ono bylo uh, poměrně zjevné už na začátku té akvizice, že budou schopni dělat jako docela velký deleverage, protože oni ještě nějakou cash od uh, ATT. A taky, že jo, oni jsou za těch 18 měsíců nějakých 13 miliard, uh, 13 miliard dolů. A když se podíváte teďka, tak pořád to není malý dluh, má nějakých 47 miliard zadlužení, ale třeba letos by měli generovat přes 5 miliard free cash flow. Takže tady se bavíme o nějakém desetinásobku free cash flow, což je teda docela hrana, ale taky díky tomu ta valuace té firmy je relativně nízká. A přestože si dělají 5 miliard free cash flow, tak se prodávají na 30, na 30 miliardách nebo dokonce méně už na tom market capu, jo? takže um, 28, jo? takže za předpokladu, že ten biznis má stejný power a bude fungovat a uh, teď ten dluh jsou jako uh, odhodlaní docela rychle splácet, zprác, tak uh, je to o tom, že, že musíte věřit samozřejmě tomu biznisu, že bude schopen dlouhodobě to free cash flow generovat, protože pokud ne, tak nastává velký problém jo? a uh, to by měla být asi taková hlavní, podle mého názoru, uh, jako pravidlo. Jo? Prostě pokud ten biznis je v potenciálních, nebo pokud nevěříte tomu, že budou schopni generovat ty peníze, tak nějaký vysoký násobek free cash flow je, si myslím, jako klíčový parametr. Jo? Třeba takové AT&T, když se podíváte, tak ti se momentálně pohybují, jo, mají nějakých 18 miliard a dluh nějakých 160, 165, takže ty jsou pod násobkem, Ale upřímně já nevím, co, jako jestli, jestli jo, já, já bych se u nich trošku bál toho, že uh, to od Afriky může klesat, protože třeba tady to konkurenční prostředí je naprosto brutální, plus všichni investují jako úplně zběsilí do té nové infrastruktury, takže tady pořád jsou v tom investičním cyklu ještě. A uh, jako nulová diferenciace produktů. A já se nadím tomu, že ta akce je tak levná, no, s tím říct. Takže. A potom samozřejmě máte firmy, které uh, třeba nemají žádný úplně velký mode a jsou třeba v nějakém jako declining segmentu a tam může být i vysoký třeba pětinásobek free cash flow. No. Takže jde o to podle mého názoru, jo, Teva, se podívám na Tevu, schválně. Takový jako neutrální, podle mého názoru, ani růst, ani růstový, ani nepříliš klesající segment. Uh, no, ty mají dluh nějaký 21 miliard, což je více než 10 násobek. Uh, no. To je chvíli, no tady není, tady oni mají 27, takže taky, to bude to po 10násobkem uh, free cash flow. Um, Teď prostě potřebujete, aby se jako nic moc v tom segmentu neměnilo, aby pořád byli schopni dělat tyhle ty peníze a postupně, jak ten dluh budou spát, tak jim ten marketka bude nabíhat. No. Ale prostě to se čas, zase potřebujete mít důvěru v to, že, že ten biznis bude schopný uh, těch, těch pět let, deset let fungovat, aniž by mu nějak klesala ta schopnost generovat uh, flow. No. Že je to všechno o hotovosti, není to o tom netinkám, ale je to o té hotovosti, že často, um, že to v dobrou větu, i, i ziskový business i, nebo i business, který generuje earnings, může zbankrotovat, uh, pokud negenuje žádnou hotovost. Takže tady fakt je strašně důležitá ta, ta hotovost. A uh, na nějaké EBITDA a tak dál bych se, oni často používají ti manažeři, jako EBITDA, k uh, dluhu a tak dále. Ale na to bych se skoro jako vykašlal, ale na jako EBITDA uh, jde o to free jo? No? A kolik jako peněz se jako reálně do té firmy teče a kolik do ní můžete zobroucnout. Jo. Takže je to nějaké jednotlivé úvaze, není to v nějakých. Já, nemám, já žádné metriky, já se nedělám žádné metriky, bych jako sledoval si debt, equity a tak dále, protože to je taky strašně jako zrádná věc. Často ta equity může být úplně jako, jako triviálně nízká. Takže je to, řekl bych, o nějaké celkové úvaze nad tou firmou než nad nějakými um, ukazateli. No. No, to je všechno ode mě. Protože žádný dotaz od vás už tady není, takže díky za dotazy a samozřejmě pište dál a uslyšíme se opět zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.